Ve většině krajů je v poslední době omezováno stáří autobusu. Některé kraje si stanovily velmi přísné podmínky na obměnu vozidel, na což reagují i kraje ostatní, protože logicky nechtějí, aby se vyřazené autobusy přesunuly k ním. Otázka ale je, jak moc je kritérium věku objektivní. Můžeme se podívat na některé vyřazené vozy se stářím i přes 15 let, ale také mnoho novějších, třeba 5letých. Na první pohled cítíme, že problém nebude ve věku, ale ve kvalitě vozidla a také v jeho údržbě. Veřejná doprava platí za ekologicky efektivní druh dopravy. Přitom právě standard věku vede k častější obměně vozidel a výrobci jsou pak motivováni koncipovat vozidla tak, aby vydrželi jen do požadovaného věku. Ani fakt, že nové vozy mohou mít nižší emise škodlivin, mnoho neřeší, neboť intenzivní výroba nových autobusů má větší dopady na zdroje a životní prostředí, než co se podaří vyrovnat trochu nižšími emisemi. A proč se kraje zaměřují na stáří vozidel? Na odpověď je prostá. Je to nejjednodušší. Kvantifikovat kvalitativní kritéria je mnohem pracnější a pokud bychom chtěli standardy přizpůsobit různým typům linek, vše ještě více zkomplikujeme. Jenže pokud má být veřejná doprava opravdu komfortní a konkurenceschopná, je asi dobré se nad vozidly zamýšlet trochu do hloubky. Leč jak na to? Jednak je dobré zaměřit se na spolehlivost. Ta se ovšem dá měřit počtem technických výpadků. Stačí zaujmout pohled, že technický výpadek není nezaviněný a dávat za něj třeba 100% sankce. A současně měřit podíl technických výpadků jako jeden ze samostatných standardů kvality. Samozřejmě, že u nových vozidel za takovýto výpadek nemůže dopravce. Proto rozhodně musí o těchto podmínkách vědět předem už při výběrovém řízení. Pak si může dát do objednávky autobusu požadavek, že výrobce ručí za kvalitu a v případě závady bude hradit i sankci objednatele. Zároveň je třeba kontrolovat technický stav vozidel alespoň pohledově, tedy viditelné závady na vozidle v provozu. I za to by měly být opět citelné sankce. Další pohled, na který se často zapomíná, jsou podmínky pro řidiče autobusu. Například dostatečný výkon motoru, nízká hlučnost, automatická nebo manuální převodovka, ergonomická sedačka a další. A v neposlední řadě nesmíme opomenout pohodlí cestujících. Zde je potřeba rozlišovat různé typy linek. Na těch městských a kratších příměstských je potřeba myslet hlavně na rychlost výměny cestujících, pohodlí přistání a bezbariérovost. Naopak u linek, ve kterých cestující tráví desítky minut nebo klidně i více než hodinu, je potřeba se zaměřit na pohodlí při cestování, vybavení bezpečnostními prvky, klimatizaci, topení a spoustu dalších věcí. Nesmíme také zapomínat, že autobusy mají konkurovat osobním autům, u kterých jsou tyto výhody samozřejmostí. A těžko můžete někoho lákat na sliby, jak se v autobuse vyspí nebo jak vyřídí korespondenci, když ve skutečnosti sedí na nepohodlné sedačce s nedostatkem místa na nohy. Standardy zajišťující pohodlí pro cestující nestačí vymyslet od stolu. Měly by vycházet z reálných podkladů. Něco lze zjistit čistě pozorováním, například to, v jakém pořadí jsou v různých vozidlech obsazována jednotlivá sedadla, nám může dobře ukázat, jaké uspořádání cestující při kratší, nebo naopak delší cestě spíše preferují a jaké nikoliv. V některých případech by bylo potřeba využít i ankety. Sestavení použitelného systému hodnotících kritérií by bylo velice pracné, ale vrátilo by se nám to větším komfortem autobusové dopravy. A to by ji udělalo konkurenceschopnější vůči autům. I kdyby Středočeský kraj byl ten jediný, který nebude hodnotit stáří vozidel, ale přejde na kvalitativní kritéria, nebude to pro veřejnou dopravu vůbec na škodu. Co na tom, když se sem přesunou starší vozidla, když bude přísně sledováno, v jakém jsou stavu, jak jsou spolehlivé a jak jsou pohodlné pro řidiče i pro cestující?